Čauky lidi, jsme tady u dalšího dílu BTS and Bloopers. Proč tohle vůbec dělám? Mám tady teďka takové hodně spicy a zajímavé věci. Podívejte se na to sami. Lidstvo zná ale ropu už od starověku. Peršané a Číňané ropu získávali staletí před Kristem ze zemních vývěrů nebo dokonce z jednoduchých studní. Дорогие друзья, солдаты и матросы. Ja, pohodě, jo. Pojď na férovku, no? Jo. Mám to natočené. Počkej, jak policie pak ty... Já jsem Zeus! Já tě nechci. Spadnu přes celou místnost. Ne, jenom takhle. Počkej, takhle. Takhle. Ty musíš takhle, tady budeš stát, takhle. Dostaneš a... Takhle, pane. To ukáže vlastně celé třídě, že jsem alfa samec. Jsem mladším ženu, ale umím to. Don't let your kids watch it! Děkujeme, milí diváci. Víme, že toho bylo málo, ale tohle jsou opravdu ty nejvtipnější momenty z celého natáčení. Děkujeme za pochopení.